Tady toto je unboxing, už budu dávat na unboxingy. A je to první unboxing, přišel mi teda balíček, prostě vypadá takto, je tam pryč, prostě tak nějak, tam je moje adresa a ještě její, tak já to zkusím přeškrtat, takže to bude asi, nevím, minutku trvat, takže chvilku počkejte. Tak, já vám to tady takhle můžu ukázat, prostě. Ono to moc teda nedrží. Asi jste si řekli, že mám ji prostě vzadí, ale prostě tady vidíte, to jsou papíry prostě jenom. Ty papíry, ale to je dobré jako kdyby zeď. Takže prostě takový papír. A jinak tady toto SHC jsem vyměnila, nebo spíš jsem si objednávala z bazaru a stále mě i s dobírkou 249 korun a je to fakt dobrý. K ní jsem ještě dostala ještě takový jako kdyby dortík. Tady tenhle ten dortík, ona jinak takhle nevypadá. Já jsem dostala tady, jiný dortík. Já mám vlastně, tady tenhle jsem k ní dostala a já mám vlastně ještě tady tenhle ten dortík, takže mám 2 dortíky. Oni jsou úplně skvělí. Takže mám další doplněk. A jinak to oblečení jsem mi prostě takhle dala, aby vypadalo trošku slušně. No, tak jdeme prostě na ten balík. Ne, já už jsem to tady zaškrtala, jak to nevidíte prostě. A zezadu to vypadá nějak takto. Tak, jdeme to rozbalovat, no. Zase jsem si opět nevzala nůžky. Takže fakt nevím, jestli by to půjde. A jenom tak za informaci je ty balíčky. Škoda, no. Je ty balíčky, co mi prostě posíláte, nebo tak něco, tak já si je prostě skladuju. Já jsem takový, jako kdyby sbíratel balíčku, jako kdyby. Škoda, já jsem to roztrhala úplně tak hezky, dopis. No, přilepím. Koukněte se vy nejprve. Já už to tady dám. A pojď! Dám ven, takhle jsou také obří. A už tam nic není. Takže balíček si opět schovám. Tady je moje adresa. Tak já nevím, co s tím uděláme prostě. Asi to budeme muset rozbalit, no. Tady je nějaký taky papírek, jako kdyby lepkový papír. A to mě lepí, ty vado. Proč mi ty lidi fakt odbalujete pásko? Já tu nemám nůžky. Takže chvilku počkejte, já si fakt musím vzít ty nůžky. Tak jsem to opět s nůžkami. Tak. Co to je, ty vado, to nejde ani No to nejde ani ustřihnout. Se chci dostat k těm pečopákům. No, konečně. Už jsem se tady dostala, konečně. Já si zase budu muset ustříhat. Takže konečně jsem to udělala. Takže je to tady tahleta Destiny Kit. Já už mám konečně Destiny Kit. Ty vado, ona je úplně hezká. Ty mě cute. Úplně hezká. Má teda dírku. Tuhle za nic nevyměním, jedině za ruku.
Mám konečně nějakou Destiny Cat do mojí sbírky, konečně. Já jsem úplně ráda, že mám tady tuto Destiny Cat, protože tady tuto Destiny Cat jsem scháněla. A prostě ji teďka mám. Plně dobrý, plně cute. Další Destiny Cat, to je taky hezká, modrá Destiny Cat. A tady tuto je teda z talentovaný edice a má dírku. A tady tuto Destiny Cat možná vyměním buď za jináčí Destiny Cat, nebo nevím. Já mám konečně 2 Destiny Cat. Z čeho jsem nejvíce úplně nadšená, je tady tahle ta kočička s tapičkou. Já jsem tady tuto kočičku s tapičkou hodně scháním. Moc scháním tady tyto kočičky, protože mám je moc ráda. A prostě už je to skoro rok. Tady má LPS. Ano, vidím, že už je špinavčí, tak já je asi přečistím. Ty pečupáky půjdou do koupelny. Má dírku. Prostě půjdou do koupelny a prostě je přečistím. Ale ona je úplně hezká. Už mi nevadí, že je takováhle. Poslední bude to z toho asi úplně vedle. Ale mám chrta. Jo, chrta. Ale já chrty nezbírám, takže je to problém. Měla jsem ještě dostat jezevčíka a takovéto. Já tady tohohle chrta ještě dostanu ještě jednou. A prostě když ho dostanu ještě jednou, tak prostě já ho prostě vyměním, prostě přečistím chrty. 2, tam toho chrta, úplně stejný ho dostanu a já vám ho prostě vyměním, tady tohohle chrta, protože já nesnáším, nebo já nedostat nesnáším, ale prostě já nemusím chrty. A kdybyste měli tam toho hnědýho, tak to schání moje kamoška, tak tady za tohle bych jsem ho vyměnila, nebo taky je vzácný, takže za vzácný, jako jsou DC, nebo taky můžete kočičku s tapičkou, to mám taky moc ráda, nebo teda sbírám. Nebo třeba knírače můžete, nebo labuť. Jak má posoludská jedna ty 4 lišky, tak já už mám špitku a inku, takže tam ty 2 sbírám ještě. Kolie, SHC a dogu možná. To je tady tohle možná jenom vyměním, fakt možné. Do dogu možná, já nevím. Takže tady toto byl balíček a jsem úplně nadšená. Už konečně nepřesáhne to těch 13 minut, bude to málo. A já už se s vámi loučím, tak u dalšího balíčku v pondělí nebo sobotu. Ahoj!